Ahoj, já bych tě chtěl po dlouhé době přivítat u mého nového videa a v tomhle videu si ukážeme, jak budu hrát proti jednomu robotovi na chess.com. Tak jo, já to nebudu zdržovat a myslím si, že se na to rovnou můžeme vrhnout. Konkrétně budu hrát tady proti robotovi, který se jmenuje Maria, je to holka jakoby. A dal jsem si takového průměrného bota, aby mi nějak tak seděl k ELO, protože já mám ELO 980, tady ten robot má 1000, takže to nějak tak sedí a já si myslím, že můžeme začít rovnou a já bych začal E4. On dal E6, tak já bych si takhle vyjel koně, jako vždycky. Tohleto tady bych nejradši posunul pěšce, vždycky takhle posouvám pěšce. Co bych mu mohl udělat teď? Já si takhle vyjedu koně, no. On takhle vyjel, tak já mu to vezmu s šachem. Takhle. Vezmeme střelce. On to vzal koně. Takhle bych si udělal teďko rošádu. On si takhle vyjel královnu. Já půjdu takhle pěšcem. Určitě pište do komentářů, jestli vás takovýhle videa baví. Teďko nemůžu odjet s tím střelcem, protože on by takhle vzal královnou tohle z toho pěšce. Toho mám takhle v ohrožení, ale hlídám si ho střelcem, takže půjdu takhle sem královnou. On si posunul takhle královnu o kus dozadu a já by se mohl jít asi takhle posunout, nebo jako takhle posuneme koně asi. Vidíme. On takhle posunul královnu sem. Já půjdu královnou sem. Teďko míříme na tohle pole. A on mi tady takhle vzal pěšce. Takže já půjdu asi takhle, protože on hlídá takhle to pole, aha. On si asi nechá vzít toho koně. Já mám docela rád, když můžu vyměnit královnu. Umím hrát hru bez královny. Většina lidí to nemá rádo, ale podle mě, když máte rádi výměnu královen, tak to hodně lidí nemá rádo a je to dobrý pro vás. Aha, tak toho jsem si nevšiml, chtěl jsem mu tady takhle udělat vidličku. No a on mi to vzal věží, to je jedno. Tak já mu takhle vezmu pěšce. Takhle mu můžeme vzít asi druhýho pěšce. A takhle mu můžeme vzít střelce. On to samozřejmě dobral věží. Takže já bych si takhle vyjel střelce. On je tady takhle úplně zabalený v rohu, což mi nepřijde úplně nejlepší. Je podle mě lepší si ty figury jakoby rozvíjet přes vaší polovinu, která je jakoby tady takhle, a jít jakoby do soupeřové poloviny, která začíná tady. Takže vezmeme pěšce. Věž dáme sem. On jel takhle věží. Tak já bych mu dal možná takhle šach. Vezmeme tady pěšce. On si takhle posunul pěšce svýho. Tak teďko bych mu... Asi dáme šach. Asi bych dal šach, no. Ty pole má zabraný, takže musí někam sem. On šel sem teda. A já si asi takhle začnu vyjíždět pěšce na královnu. On jel takhle věží. Tak já udělám tohle. A má takhle dvě věže za sebou a já mu můžu jednu vzít, krása. Vezmeme věž. Sem půjdu věží já. Takhle. A teďko už můžeme krásně rovně pro královnu. Tohle to už vypadá dobře pro nás. On jel takhle. Tak mu dáme takhle šach.
a jdeme si druhým pěšcem pro královnu. Dáme sem věž, aby nemohl tou věží takhle tomu zabránit. Tak. Vypadá to pro nás docela dobře. On to vzal takhle. Já mu teďka vlastně nemůžu vzít to koně, protože by mi dal mat. Takže já musím jít takhle. On koněm samozřejmě uhnul. A teď už to máme dobrý šach. On jel takhle, tak si dám na královnu. A tohle to je mat. Tak jo, to bylo pro tohle video všechno. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.